8 letech skandinávský film v soutěži. Po 8, jo. Naposledy to bylo Zlaté pobřeží, dánský film. To je 8 let. Tady uvolním tady místo pro herce známého z filmu Joachima Triera Nejhorší člověk na světě, což bude jeden z takových jako vnějších taháků na tento film, o který jsme svedli boj s jinými festivaly a tentokrát jsme vyhráli my. Švédský debutant, ale film, kdyby to člověk nevěděl, tak by si myslel, že už má za sebou hned několik filmů podle toho, jak odstěňuje různé tóny vyprávění a jak je takový kousavý, provokativní, ale zároveň zralý. Taky částečně komedie. Taky částečně sociální satira. A taková kousavá, že tam jako Kousavá, vlastně kousavá. jakoby hodně, nebo aspoň já jsem při koukání toho, jsem viděla, že bych se chtěla smát, ale zároveň bylo jako trochu nepříjemně, protože vlastně ty jako tušíš, že žiješ podobný život jako ty hrdinové a oni se dostávají do situací, které vlastně kdybys prožíval ty nebo já, tak by budou prostě strašně nepříjemný, takže pro mě to bylo takový jako balancování na hranici nějaké jako nepříjemnosti a humoru. No, protože oni jdou do toho humoru, který už je jako na hranici toho trapná, že vlastně už sam člověku není jako příjemně, že jako ve chvíli, kdyby člověk čekal, že ten vtip skončí, tak oni jdou ještě o 2 minuty dál. Tak v tom záběru se nesmějou nikdy všichni. Ale myslím si, že to je typ humoru, který jako má rádo karlovarské publikum. No. Takže to, co se děje v záběru, se nemusí nutně dít v kinosálu, kde si myslím, že na to budou reagovat tak, jako třeba reagovali, aniž bych ty filmy chtěl srovnávat, na kurz negativního myšlení. Jo. Že to je určitý humor, který jde přes čáru. A ten smích je takový určitý druh uvolnění a přijetí něčeho, co nám ten režisér pomáhá přijmout, protože prostě má větší odvahu a pošle své hrdiny do situací, o kterých tak jako si spíš jenom přemýšlíme, že bychom v nich nechtěli být. Ale tím, že on je má rád, tak se to na konci jako pospojuje moc hezky a ta katarze z toho filmu je moc pěkná. Tak si troufnu prorokovat tomu filmu divácký úspěch. Ale... Je to o páru, který společně vyvíjí aplikaci věnující se ženskému zdraví a jedou na víkendový jako fundraisingový sraz, kde je možné získat finanční podporu a vůbec se setkat s investory a tak dále, ale v předvečer toho odjezdu tak hrdinka podstoupí hypnoterapii, aby se odnaučila kouření, ale jako vedlejší efekt začne ztrácet jako společenské zábrany. A ten film je jako strašně, řekla bych, moderní, podobně jako je třeba Ten nejhorší člověk na světě od Triera, protože ty postavy jsou jako současní hrdinové a žijí hodně v současném světě, řeší jako současné problémy, jsou to mileniálové. A ten scénář je jako strašně dobře napsaný, jsou to skvělý dialogy a je to podobně třeba i jako, nebo mě to připomnělo Láska anarchie, což je taky jako romantický komediální seriál, taky švédský, vysílaný na Netflixu, kdy je to vlastně o vztahu, ale jako skrze ten vztah se to dotýká toho, co jako čeho jsou součástí lidé prostě v dnešním světě, že to jsou přesně, že používáme nějaké jako aplikace, že se nějakým způsobem seznamujeme nebo nějakým způsobem spolu komunikujeme a mi ten film přijde jako hodně moderní v tomhle tom. A je to skvělý, že jsme ho vyhráli. Souboj. Mě to vlastně něčem navázalo i na ten náš jako, na ten filmový profesionální svět, protože zatímco oni tady jsou nucený nějakým uniformovaným způsobem, nebo jakoby ten coach je vede k tomu, aby nějak uniformovaně prezentovali svoji aplikaci, že nějak se k tomu musí postavit, nějakým způsobem musí mluvit a nějaký vlastně jako tímhle způsobem, aby zaujali toho správného investora, tak vlastně jak objíždíme ty industry programy a tam sledujeme filmaře, kteří
jsou nějakým způsobem trénovaný k tomu, aby taky nějak představovali své projekty. Tak já jsem se mně vlastně ještě jako přišlo prostě tohle to úplně super, že fakt jako furt jako se dějou nějaký kolečka, kdy na jedné straně jsou někdo, kdo má peníze nebo nějakou rozhodovací moc a na druhý ty lidi, kteří jsou nucení jakoby podle nějakých šablon se prezentovat, aby na své projekty získali peníze. Musí něco hrát vlastně. A musí něco hrát, přesně tak. Takže jako i v tomhle mi ten film připadal úplně skvělý, taková jako přesně paralela nejen jakoby k aplikacím a k tomuhle světu, a tak nějak jako celkově, no. Pro mě taky skvělý, že to je přesně o nějaký té sebeprezentaci a tom, že pořád něco hraješ a o tom, jak je osvobozující na chvíli z té role vystoupit a začít říkat pravdu vlastně. Ale to společnost nemá moc ráda. Jak se jako vidíme ve filmu. A zároveň jako na to, kolik peněz je ve skandinávských kinematografiích, tak je s podivem, že se jako život filmů z této oblasti odvíjí spíš jako na čekání dalšího nového filmu těch už jako hvězdných tvůrců. Jo. A málo kdy se k vám dostane opravdu jako kousavý, zajímavý, provokativní debut z Dánska nebo ze Švédska. A tohle je jeden z nich, takže jsme rádi, že jsme vyplnili i tady tu díru na trhu.